se mi zdá, že tahle hudba těm našim hostům moc nešmakuje. Asi by to chtělo trochu pohody. Kousek melodie. To už je jiná káva. Hezké pozdravení vám všem, kteří jste právě v tuto chvíli dostali chuť na trochu dobré české muziky. A když už budete při té chuti, zkuste ji projevit nahlas. Zaspívejte si s námi. Nebo alespoň zabroukejte. Třeba tuhle. A ta mě vyspat nedá, protože já říct si nesmím, že ty jsi moje milá.
protože já říci nesmím, že ty jsi moje milá. František Moch, to byl český muzikant a praotec české dechovky k tomu. Co pochod, to úspěch, jak před stolety, tak dneska. Ovšem tenkrát se tomu říkalo sukces. Panečku, to byl sukces. To slovo je z francouzštiny, succès, a znamená no co jiného než úspěch. Já nevím, jak se sem to slovíčko dostalo, ale v té počeštělé formě se tady nadlouho zabydlelo, nadlouho tady zdomácnělo. Kdo ví, možná, že ve Francii by zase zdomácněly skladby Františka Kmocha, kdyby se tam hrály tak často a tak dobře jako u nás. Thank you.
Když jsem nazval Františka Kmocha praotcem české dechovky, pak mezi jeho nejslavnější potomky patří autor populární cikánky Karel Vacek. A já jsem moc rád, že naše pozvání přijal dnes Karel Vacek junior. Já tě zdravím, Karle. Dobrý den. Karle, přiznám se, že bych nedokázal vyjmenovat všechny ty písničky, které tatínek napsal. Obávám se, že ani ty bys nedokázal vyjmenovat všechny, které ho proslavili. Ale když jsme u té slávy, jak ty jsi vůbec během svého života vnímal tu tatínkovu slávu? No, já bych spíš řekl, jak ji vnímal otec. Sláva pro něj, to byla taková ta výsada těch bývalých generací, že sláva pro ně nebylo nic moc. Oni totiž měli jednu zvláštní vlastnost, že byli velice skromní ti lidé. Takže spíš říkal, že ho tu a tam někdo pustí sednout v tramvaji, což už nemusí třeba být sláva, ale jenom takové jakási úcta ke stáří. Takže dá se říct, že tatínek napsal cirka, tak asi kolem 100 písniček, že? Ano. A kterou měl on sám nejradši? No tak za jeho života se i na toto hodně ptali, čili mohu použít jeho odpovědi, kterou na to obyčejně dával. A ta zněla, že otec nemá žádné ze svých dětí nějak protěžovat, že to je hezčí a to je méně hezké. Čili měl všechny ty písničky rád, měl k ním tento vztah. Samozřejmě ty výjimečné děti, jako třeba byla cikánka, tak to byly samozřejmě případy i u takovýchto autorů ojedinělé. Ta cikánka měla zvláštní historii, jenom připomenu, že firma Ultrafon, tehdejší gramofonová, byla téměř před krachem a jenom díky cikánce, že 3 týdny po natočení, když ji R.A. Dvorský natočil, tak 3 týdny potom už to byl vynikající šlágr, který už i Německo, Amerika a tak dále. Takže tu firmu Ultrafon postavila na nohy a díky tomu mohl potom po válce existovat Suprafon a tak dále. A ty jsi se zmínil o R.A. Dvorském a to mě přivedlo na jednu myšlenku nebo na jednu otázku. Jak se vlastně tatínek k té dechovce dostal? Protože on právě hrál taneční muziku u R.A. Dvorského, u Harryho Hardena, pokud vím, u Jaroslava Ježka. Hrál výborně na trumpetu, měl rád jazz, taky dobře zpíval. Jak to šlo dohromady pak s tou dechovkou? No tak v jeho případě to bylo a i v případě jiných tehdejších muzikantů a i řekněme za mého muzicírování, kde jsem jako trombonista hrával v různých tanečních orchestrech, tak my jsme měli rádi veškerou muziku. Univerzál. Jestli to byl foxtrot, polka a tak dále. Hlavně dobrá nebo špatná. Tak R.A. Dvorský prakticky mimo taneční muziky nahrával všechny tehdejší polky, valčíky. Že? Čili to až dneska se udělala ta móda, že každý, kdo prostě chce dneska vypadat moderně, tak řekne, já mám všechnu muziku rád, ale jenom ne dechovku. Jo? To prostě patří dneska ano, asi nějak jako k dobrému vychování. Že? Přičemž víme, že já nevím, 5 centimetrů za našima hranicema končí všecko a až teprve ta dechovka jde dál. Že? No ale u něj to vzniklo tím, že když začala první světová válka, což naštěstí my dva teda ještě nepamatujeme, skoro, ale nepamatujeme, ve 14. roce, tak v Praze už začalo být jaksi těžko. Za každé války je ve velkém městě hůř než na vesnici. Tam se nějaký ten králík že, a tak dále dá sehnat. Takže se Vackovi, tedy rodiče se synem, odstěhovali na venkov do Vysokého Veselí tady na Jičínsku, teda ne na Novojičínsku, ale na Jičínsku u Prachovských skal. No a tam prostě začal být, pač on byl takový ten univerzální muzikant, že hrál na hodně nástrojů. Tak, on jeden den hrál na Lesní roh na pohřbu, večer šel někam jako houslista na tancovačku, další den vzal křídlovku a tak dále. Čili, no a tam poznal to prostředí venkovské. No a jelikož se tenkrát ještě v té době hrály většinou jenom ty polky, valčíky typu, jak se říká, Hilmarovek, jako psával Hilmar, které vlastně měly spíš takovou tu, jako Bedřich Smetana, ty polky, že to,
tak teprve si oni začali, a totež ti jeho vrstevníci, začali teprve psát tu muziku pro tento účel. A to byli vlastně ti zakladatelé té formy české polky a českého valčíku, jaký známe dodnes. A to prostředí samozřejmě ho formovalo, že i když potom seděl v Osvobozeném divadle u toho Jaroslava Ježka, když seděl u R.A. Dvorského, tak pořád po té taneční muzice přišel domů, tu venkovskou atmosféru si vybavil, i když už bydlel v Břevnově v Praze, a ta muzika z něj šla přes ten klavír do těch not. Ve výčtu potomků Františka Kmocha nesmí chybět autor nejslavnější polky všech dob a všech kontinentů, Jaromír Vejvoda. Jeho syn Josef chtěl být také dneska tady s námi, ale místo toho si léčí své neduhy v Západočeských lázních. Ale poslal nám papírek, kde jeho tatínek píše o tom, jak jemu chutnala sláva. Říká, nevím, říká se světská sláva polní tráva. Jako muzikant jsem se snažil zahrát s kapelou tak, aby posluchači byli spokojeni. Jako písničkář jsem psal melodie a písničky, které by se lidé zapamatovali, rádi je zpívali a muzikanti hráli. Tedy pan Vejvoda byl skromnost sama. On neměl rád veliké poklony, toho všechno vyvádělo z míry. Ale když ho pozvali kolíňáci na Kmochu v Kolín, tak byl přímo nadšen. Představte si, stál před orchestrem, který čítal 600 muzikantů. A tisíce lidí mu aplaudovalo. A to byla pro něho ta nejlepší odměna za to, že celý život psal a hrál písničky lidem pro radost. Já vím, že možná někdo z vás si řekne, to není nic moc. Ale pro takové lidi, jako byl pan Vejvoda, to bylo nejvíc. V zahrádce mé zelené kvetl bez a černý kos zpíval nám sladce kdes. Písničku svou jedinou nejsladší, já řekl ti, že tě mám nejradši. Ten černý kos už nespívá, já nejsem tvůj a ty nejsi má. Už
nechoď k nám, tam pod ten bez. Co bylo včera, už nemusí být dnes. Ten černý kos už nespívá, já nejsem tvůj a ty nejsi má. Už nechoď k nám, tam pod ten bez, co bylo včera, už ne. Čtyři z těch nejslavnějších skladatelů české dechovky uzavřeme vzpomínkou na znamenitého člověka a znamenitého muzikanta Josefa Poncara. A tady ten pán, co má oči po tatínkovi, to je pan inženýr Josef Poncar, tedy syn. Pane inženýre, nám oběma dobře známý textař a libretista Bohuslav Nádvorník kdysi řekl, že sláva chutná jako víno, ale taky řekl, ujišťuji vás, že se vždycky najde někdo, kdo je ochoten vám do něj nalejt slušnou dávku peliňku. A já bych se chtěl zeptat, čeho si váš pan táta užil víc? Toho vína, co sládne na jazyku, anebo toho hořkého? No, tak já bych řekl, že toho sladkého, toho vínka, určitě byla velká převaha. A zvlášť asi v jeho pozdějším věku, kdy už byl hodně populární a kdy lidi ho zdravili, měli ho rádi, psali mu. No a k tomu peliňku. Asi pravděpodobně nejvíc peliňku si užil jako kapelník. Myslím to teda tak, že muzikanti jednou můžou, jednou nemůžou. A když se vám stane, že vám třeba den nebo dva dny před nějakou produkcí vzkáže někdo, klarinetista, trumpetista, že nemůže, nebo že jde na šichtu, kterou mu přehodili na poslední chvíli, no tak to potom kapelníkovi hodně zhořkne svět. Ano, to znají všichni kapelníci na světě. A doma takhle s maminkou žádné problémy nebyly. No, měla pochopení vždycky. To bylo tak to je prima. A já jsem se chtěl zeptat, co takhle tatínka v souvislosti s jeho muzikou, s jeho písničkama, s jeho skladbama nejvíc potěšilo v životě? No tak určitě si myslím, velkým mezníkem byl pro tátu rok 34. Tehdy velká gramofonová firma Ultrafon uskutečnila soutěž o nejlepší šlágr a vyhrála to tátová polka Já nemám nic. Ale říkám to hlavně z toho důvodu, že tohle toho velkého úspěchu se dožil děda Josef Poncar. Tatínek tatínka. Tatínek tatínka, který byl jeho velkým příznivcem a velmi pozorným sledovatelem tátové dráhy. A on v té době vlastně ležel na smrtelné posteli. Moc to dlouho ten úspěch nepřežil. A to si jako táta dost považoval. To je prýma, no, že se toho dědeček dožil. Že se toho dočkal děda. A teď osobní otázku. Kterou z tatínkových písniček vy máte nejradši? Jestli se to vůbec dá říct? No, nemůžu říct, že některou skladbu bych trvale preferoval. Ano. To ne. Spíš tak se to přelévá, jak se něco dělá. Teď jste se s Moravankou dělali krásný kompakt, krásnou kazetu. A z této kazety právě si rád zahraju občas Modrý kukadla, ano, který jste tam skutečně udělali perfektně. A to je hezká písnička, moc hezká. Krásná. A co byste tomu tak řekl?
pane inženýre, když tady máme tu slavnou městskou hudbu Františka Kmucha, že byste si třeba stoupnul před ten orchestr a zadirigoval si některý z těch krásných tatínkových valčíků. Co tomu říkáte? Šlo by to? No, byla by to pro mě asi velká čest. Výborně. Tak do toho. Všechno, co měli jsme rádi, pak vzpomenem oba na léta šťastného mládí. Vzpomenem a na tou chvilkou, jako sen, roce má mnou jen. Výzvonky v loretě, proč zvoníte, když vy nám nepovíte, když jsme k vám chodili, lásku jste zvonili, teď jste nás po letech navždy rozloučili. Kruh se pomalu uzavírá. U Františka Kmocha jsme začali, přes Karla Vacka, Jaromíra Vejvodu a Josefa Poncara se k němu zase vracíme. Já myslím, že nemůžeme skončit jinak, než že si společně všichni zaspíváme ty hezké písničky kolínského rodáka, zvláště když nás doprovodí slavná městská hudba Františka Kmocha. No řekněte sami, kdy zas budeme mít takovou příležitost? Thank you.
muziky, muziky, vy pěkně hrajete, vy jste mě ze spaní probudili. Já jsem se nevyspal, děvče jsem nedostal, toho jste muziky sami vidny. Když jsem šel od milí, klekání zvonili, kukáčka na buku zakukala. Kukáčko, nekukej, já jsem dnes mrzutej, má milá se na mě rozhněvala. Češi jsme muzikanti, nás zná celý svět. Kdo nám chce brát, co nám patří, zahrajem mu hned. My svá práva ani jazyk vzít si nedáme. Kdo se na nás opováží, tomu zahráme. Česká muzika a vždy pěkně hrála, žádných šumařů nikdy se nebála, forte zkuste hned.